Od pátku 5. do neděle 7. ledna jste v ulicích Ústí nad Orlicí mohli potkat koledníky Tří králové sbírky. My Tří králové jdeme k vám, štěstí, zdraví věnčujem vám. Letos to bylo zase více než 100 dětí, které se ochotně zapojili do koledování. Podařilo se sestavit 45 skupinek, které navštívili v podstatě všechny části města Ústí nad Orlicí. Vyvrcholením Tří králové sbírky ve městě byl nedělní koncert v kostele Na nebevzetí Panny Marie. Svatostánek naplnili lidé, kteří rovněž přispěli do pokladniček a tím i do samotné sbírky. Jsem na to i pyšný, protože to bylo takové moje dítě, můj nápad v roce 2008, kdy se konal první tříkrálový koncert na podporu tříkrálové sbírky. Já moc děkuju tříkrálovým koledníčkům za jejich nasazení a za radost, s jakou chodí. A určitě velké poděkování vám všem dárcům za vaši solidaritu a za štědrost. Koncert otevřel soubor bicích nástrojů Základní umělecké školy Jaroslava Kociana Kobo Drums. Zaspíval také místní smíšený pěvecký sbor Alou Vivat. Příchozí si mohli vychutnat i soprán Jany Ženkové nebo basbariton Borise Prígla, který je mimo jiné také hostem opery Národního divadla. Ten se nejdříve představil se dvěmi skladbami, to ale nebylo vše. A nakonec od Pietra Mascagniho taková pikantnůstka, jedna část z jeho velmi pěkné italské mše Messa di Gloria. Tento bývalý solista Bavorské státní opery má před sebou další plány. Pracuju teďka na přípravě vlastně koncertu na výročí narozenin v podstatě mého pana profesora v Bratislavě a potom to bude vystoupení v rámci vlastně festivalu s ostravským představením ve Stavovském divadle v Národním divadle v Praze. Výjimečnou atmosféru, včetně vystoupení Cecilské hudební jednoty, si vychutnával i děkan farnosti. Jsem za to velmi rád, jsem moc rád, že tolik lidí vnímá tříkrálovou sbírku opravdu jako akci, která je smysluplná, rádi do ní přispívají a zároveň, že se takhle může propojit i to duchovní krásné s tím dobrým, takže za mě jedině spokojenost. Výtěžek opět poslouží na dobrou věc. Plánujeme v letošním i příštím roce přístavbu budovy Charity v Lančkrouně, kde má zázemí 5 služeb a budova již nestačí. A v rámci té přístavby nám tam ještě vzniknou 2 sociální byty. Koncert uzavřel symfonický orchestr Dekapoda místní základní umělecké školy. Kulturní centrum v České Třebové má za sebou první letošní vernisáž. Mladé výtvarníky z místní základní umělecké školy a další příchozí přivítala ředitelka školy Jarmila Holcová. Já jsem nadšená paní ředitelka, která je šťastná, že má paní učitelky, které dokážou připoutat děti k výtvarnému umění. Za výstavou, která jako hlavní téma nese cestu časem, stojí svěřenci Libuše Neradové, Markéty Doležalové a Anety Pirklové. Prvé jsme si museli vytvořit stroje času, aby jsme mohli cestovat vůbec prostorem a časem. Vydali jsme se společně s dětmi do pravěku, do starověku, tedy do antiky, do starověkého Egypta, ale i do středověku, anebo i do současnějších dějin. Pohled do starověkého Egypta nabízí barevné linority či pyramidy. Obdivovat můžete i reliéf Nefertity. Ze začátku to bylo takový divný, že mě to nebavilo a už jsem jako chtěla skončit, ale pak mě to začalo bavit jako až ke konci a teď se mi to hodně líbí, jak to vypadá. Když se podíváte na všechna ta malebná díla, která tady vystavují, tak to jenom dosvědčuje o tom, že ty děti to nesmírně baví a jsou také samozřejmě nesmírně šikovné. Antická mytologie láká na labyrinty vycházející z báje o Minotaurovi. Pro mě bylo asi nejtěžší kreslit ten vnitřek a lehký pro mě bylo kreslit toho panáčka. Mám z toho velkou radost, že se něco takového povedlo, že jsme vlastně to dotáhli do konce, tu výstavu, ale dětí je hodně a čím dál tím víc jich přibývá, takže bylo spousta krásných obrázků nebo výtvarných děl, kterých se sem prostě nevešly, tak mě to trošku i mrzí. Antika na vás dýchne třeba i grafickými tisky technikou suché jehly. Je to vlastně tvoření takovou
plastovou destičku, do které vyškrábáte návrh jakou jehlou a to se následně obtiskne na papír barvou. Vstupní hala láká na malbu pastelem, kde se vyjímá také tvorba Emy Rouškové. Už od mala jsem takový výtvarnický dítě, takže se tomu od malinka jsem chodila po různých kroužcích a výtvarnických dílničkách, takže je to taková moje už součást života. Na výstavě najdete i něco navíc. Jinými tématy byly například duhy, které se tvořily v rámci mezioborového projektu. Tvořila jsem duhu, vybrala jsem tam bílou barvu a fialovou. K vidění jsou také práce starších žáků výtvarného oboru pod vedením Libuše Neradové. Pokud vás tato ochutnávka zaujala, vězte, že cestovat časem můžete v kulturním centru do čtvrtku 18. ledna. Českotřebovské městské knihovně se konala vernisáž. Ta otevřela výstavu s příznačným názvem Krajina vlaku studentu druhého ročníku oboru elektrotechnika místní střední školy technické a dopravní Gustava Habermana. Do studentské výstavy fotografií se zapojilo 9 studentů, 9 aktivistů, kteří někteří opravdu zkušení fotografové vybírali ze svého bohatého portfolia ty nejlepší fotografie a s těmi tady přispěli do této výstavy. Vernisáž s pěvem provedla Romana Hylenová. Součástí bylo i provítání s výkladem. Zavítal zde také ředitel školy Jan Kovář a starosta města Zdeněk Řehák. Hlavním tématem výstavy jsou vlaky. Návštěvníci mohou vidět celkem 35 fotografií a k vidění jsou především vlakové soupravy v nejrůznějších krajinách, jak v naší zemi, tak v zahraničí, protože naši autoři cestují a loví své úlovky, své fotografie různě. Kromě vlaků v české krajině jsou k obdivování i vlakové soupravy na Slovensku či v Bosně a Hercegovině. Výstava je výsledkem dlouhodobé spolupráce knihovny a školy. Studenty už dříve při hodinách češtiny v knihovně zaujaly tematicky laděné zážitkové batůžky. Nám tam chybělo téma železnice. Takže vznikl nápad už vlastně v loňském školním roce vlastně pomoci s přípravou dalšího zážitkového batůžku právě s tímto tématem. Poté přišla nabídka na uspořádání výstavy v knihovně, kde si fotografie studentů můžete prohlédnout až do neděle 31. března. Sportovní hala Skalka v České Třebové se opět propůjčila judu. 12. velká cena města přilákala spousty judistů. Během uplynulých v podstatě 2 dnů nám tady startovalo přes 800 závodníků z více jak 100 oddílů a 4 zemí. Jsem samozřejmě potěšen, protože místní oddíl je schopen uspořádat tuto akci v tak velkém rozsahu, a což je chvályhodné. Kromě České republiky se představili také judisté ze Slovenska, Rakouska a Ukrajiny. Do boju zasáhli zástupci 4 věkových kategorií. Sobota patřila nejdříve těm nejmenším. Mladší žáci, to jsou v podstatě děti 10 a 11 let, ty startují dneska společně s mladšími dorostenci, což jsou děti, kteří jsou 14 a 15 let. V neděli se utkali 12 a 13 letí mladší dorostenci a poté dorostenci do 17 let. Na výkony soutěžících dohlíželo 20 rozhodčích. V rámci zápasu sleduje celý to utkání, aby ten zápas závodník dobře chytil, dobře nastoupil, aby neprováděl techniku špatně, nekopal, nekousal a tak dále, ale prostě jenom využíval to judo. V mladších kategoriích, kde není povoleno páčení a škrcení, se může vyhrát také na hod. To znamená, podaří se hodit soupeře na čistá zara, na takzvaný ipon, zápas končí. Pak může hodit na vazáry, což je takový půlbod, a ty musí mít celkem 2, aby zápas skončil. A nebo musí malé děti na zemi udržet soupeře. Jsou to borci, kteří předvádějí úžasné techniky. Sleduju tady zápasy, které mě vyloženě baví. Jsou to krásné chvaty, které ty žáci se naučili. Z pořádajícího oddílu judo Česká Třebová se na pěti tatami představilo asi 20 zástupců. Příprava je těžká a trénuju týdně 3 hodiny. Kromě chlapců judu holdují také dívky. Věnuju se tomu asi rok a přivedl mě k tomu jakoby sama, protože já jsem se pořád prala s tátou a on sem chodí kamarád a tak mě sem táta přihlásil. Judu se věnuju půl roku a chtěla jsem chodit na judo, protože dřív tam chodil tatínek, tak jsem to chtěla po něm převzít.
Karolína Sýbrtová nakonec obsadila první příčku mezi mladšími žákyněmi ve váze do 52 kg. Další první místo pro domácí mezi staršími žákyněmi do 48 kg vybojovala Sára Naďová. Jejich dva týmoví kolegové získali v kategorii dorostenců bronz. Jaroslav Schlesinger ve váze do 50 kg a Šimon Baláš do 55. Říčky v Orlických horách byly opět dějištěm mezinárodního závodu žatstva ve sjezdovém lyžování Ski Interkriterium. Letos máme 160 závodníků celkem z 16 zemí celého světa. Pátek byl ve znamení obřího slalomu. Sněhová pokrývka byla na rozdíl od loňského roku, kdy byl závod zrušen, bohatá. Na černé sjezdovce leželo od 80 do 110 cm. V posledních letech v našich podmínkách je to o počasí a o dostatku sněhu, a tak prostě v každém případě letos jsou podmínky sněhové dobré. Na konci listopadu nachomelilo, pak to sice trošku roztálo, ale teďka posledních 14 dnů byly hodně minusové teploty, takže jsme nadělali dostatek technického sněhu. Čeští závodníci měli v obřím slalomu žně. V jejich rukách skončily všechny zlaté medaile. Mezi staršími žáky na trati měřící 680 metrů zvítězili Mia Vacková a David Tilbardiovský. Ve starších si první místo odnesla Adéla Novakovská a Ludvík Vacek. Sobota patřila slalomu. Výkony letošních závodníků jsou opravdu skvělé. Mají skutečně dobrou techniku a myslím, že spousta z nich by mohla postoupit na úrovni FIS docela vysoko. Novinkou bylo křeslo pro průběžně vedoucího závodníka druhého kola. 62. ročník přinesl i další zajímavosti. Úplně historicky poprvé tady Mongolsko a Kyrgyzstán. A máme tady takovou trošku netradiční zemi, to je Chile, ale ta už tady v minulosti byla. Ve slalomu se o první místa podělili domácí reprezentanti se závodníky z Polska. Mezi mladšími žáky se nejlépe vedlo polské dvojici Iga Kačmarek a Antony Kaluža. Ve starších dominovali český závodníci Krištof Ricek a Natali Anna Machytková. Ta si pochvalovala organizaci závodu. Byl dobrý, trať byla dobrá, podložka byla dobrá tenhle rok, takže kladně. Poblahopřát vítězům přijel i senátor Petr Fiala. Skláním pomyslný klobouk před pořadateli, jsou to chlapi, kteří to dávají srdíčko a mám radost, že jim šlo počasí a byly to krásný závody, klobouk dolů. Dorazil také hejtman Pardubického kraje Martin Netolický. Je tady parta nadšenců, pokaždé jsou nejenom svahy, ale celé zázemí výborně připravené a to, že ta letošní sezóna je plná výkyvů počasí, tak to vůbec nevadí, protože svahy byly připraveny na letošní rok úplně skvěle. V týmech opanovali první příčku Češi, druzí skončili Poláci a třetí Velká Británie. Český tým získal celkem 14 medailí. Jeho želízkem v ohni byl také Adam Kučera. Máme jako hodně, jako tým jako velkou partu, že jako máme se jako všichni takový bráchové, ty kluci, jako i ty holky jsou sestry v tom týmu, takže jsme takový jako hodně blízcí. Co se týče Adama, ten v obřím slalomu obsadil sedmou a ve slalomu druhou příčku. Tituly absolutních vítězů tentokrát ukořistili Poláci. Mezi dívkami se nejlepší závodníci stala Iga Kačmarek, která v obřím slalomu obsadila druhou a ve slalomu už zmiňovanou první příčku. Bylo to úžasné, počasí, sníh, všechno bylo perfektní. Měla jsem opravdu dobrou příležitost předvést tady to nejlepší. Jsem na sebe opravdu pyšná. Na vlas stejný výsledek si na své konto připsal její kolega Antony Kaluža. Cítím se skvěle. Jsem moc rád, že se mi povedlo vyhrát. Dnes jsem zvítězil a v pátek jsem skončil druhý. Jsem na sebe hrdý. Za zmínku stojí také fakt, že oba absolutní vítězové startovali v kategorii mladších žáků. Konání závodu by nebylo možné bez přispění sponzorů. Si všem sponzorům, jejich zhruba 60, moc poděkovat za to, že nám poskytnou peníze. Rozpočet závodu je téměř 1,5 milionu korun. Známý je už termín 63. ročníku Ski Interkriteria, který se odehraje příští rok 24. a 25. ledna.